My tu máme dalšího kluka z plakátu, v tuto chvíli se nejedná o vozíčkáře, přesto je tento host docela dost úzce spjatý s Keep Respectem, protože je to Mrňous, 12letý, už teď mladý muž, ale Mrňous, který patří k druhému ročníku, tedy k ročníku 2009, je to tak? Mm-hmm. Přesně tak. Štěpánko, řekni pár slov o Zdendovi. No, tak vlastně, když si to člověk spočítá, tak dneska mu bude, nebo letos mu bude 12 let. A když byl náš druhý ročník, tak vlastně Zdenda ještě nebyl na světě. Ale ta maminka, která ho čekala, jela z Respektu rovnou do porodnice, takže jsme si ho tak jako trošku přivlastnili a je takovým naším nejmenším, nejmladším maskotem Keep Respektu. Samozřejmě je zdravý a to bychom mu moc přáli, aby pořád byl, aby nepotřeboval ty rekvizity, tu káru a tak dále. A patří ke každé akci Keep Respektu, ti, kteří jezdí sem do Kladru po Vlašimi, tak to potvrdí, protože ho vlastně od nějakých jeho 5 let vydáváte nebo vydáváme na malé motorce, která už je mu v těch 12 letech asi malá. Pojďme se na něj podívat. Tak, Zdendo, ahoj. Já tě zdravím. Poznáváš se na videu, je to přece jenom dlouhých 4-5 let zpátky, to, co jsme viděli tam někdy. Poznáváš. Ty jsi říkal, když jsme si povídali, že už ti motorka je malá trochu. Já, no. Kdy máš narozeniny? Štěpánko, kdy má Zdenda narozeniny, když jsme ho přizvali sem jako hosta a pravidelně jezdí na Keep Respect. Prostě končil druhý ročník Respektu a maminka jela rovnou do porodnice, takže si to dobře počítám, tak 1. srpna máš narozeniny. Ano. 1. srpna, ale měli bychom to oslavit nějak. No, měli bychom trochu oslavit, já tady takhle zašmátrám. Sice ty si říkala, že máš v plánu nějakou krosku, což jsme netušili, ale tak jako než si pořídíš tu krosku, tak jsme ti tady takhle, aby si se nenudil o prázdninách. Tak aspoň malou motorečku. Děkuju. Takže hezky to oslavte, ty narozeniny. Máš prázdniny. Ty si tu motorku, tu malou, kterou jsme před chvilkou viděli na obrazovce, tu si taky dostal. Jo. Co to je za motorku? Minibike. A jak se na ní jezdí? Jezdila jsem na ní dobře. Já prozradím, že ty máš i Segru. Jo. Ta je 6letá, to znamená, že už pomalu, když je ti motorka malá, jí trošku ukážeš, jak se přidává plyn, kde je brzda. Jo. Jo? A může na ní jezdit ona. A že by na ní mohla jezdit, právě, tak jsem to myslel. A už to zkoušela? Ještě ne. Ještě ne. Až budeš velký a hodně velký, až ti bude 18, 20 a dál, tak budeš jezdit na mašině? Jo. Jo. Máš nějakou vyhlídnutou, nějakou současnou motorku? Ať to bude cokoliv, ať už prostě se rozhodneš pro čopry nebo naháče nebo něco, tak doufám, že tě budem potkávat zase tady na Keep Respektu. A doufám, že ty se zavážeš, že prostě i za 20-30 let do toho dáte s Lumírem tu energii, že Keep Respekt bude a budem říkat, tak tohle je Zdenda, to je neuvěřitelný. My jsme stejný a Zdenda vyrost. Od té doby. Tak jo, tak Zdendo, všechno nejlepší, narozkám. Hezky si to užijte, hezký zbytek prázdnin. Užij si to a ať se daří. Budem se těšit za rok. Ale dřív vlastně, ty jsi říkal, že přijedeš sem k rybníku 7. sobotu, 7. srpna. Snad jo, nevím, jestli nebudu mít soustřední s fotbalem. Snad jo.